Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a dnes vám ukážu hru Ostrov koček, která u nás vychází od Minduku. Je to hra pro jedno až pro čtyři hráče na hodinku, hodinku a půl a je to pro hráče od 8 let. Jediným omezením asi je, aby hráči uměli číst. My jsme si tu hru užili i vlastně s mladšími dětmi. Téma této hry. Plujete s vašimi loděmi na Ostrov koček. A plujete tam bohužel nejenom vy jako hráči, ale pluje tam tato zlá černá loď. Loď Veta Černorukého, který se nezastaví před ničím, putuje na Ostrov koček a chce to tam obsadit, ovládnout a tomu vy chcete zabránit. Teda ne tomu, aby ten ostrov jako ovládnul, ty vám jedno, ale na tom ostrově žijí kočky, Ostrov koček. A vy se budete snažit zachránit ty kočky. Máte štěstí, jste tam nějakých 5 dnů před vetem, takže máte 5 dnů na to, abyste na svou loď naskladali co nejvíc koček a co nejvíc vzácných pokladů a vlastně s tím ujeli. Takže to je celý. Každý hráč dostane loď, dostane náhodně. Ta deska 100 lidí je oboustranná, protože kromě klasické verze, tady je i rodinná verze, která má ještě nějaká pravidla trošku zjednodušená, pokud chcete hrát opravdu s malými dětmi a nechcete úplně moc soutěžit, nechcete se přitahovat a nechcete plnit nějaký úkoly. Takže zvolíte tu stranu v defaultním nastavení, teda tu základní. Na té vaší lodi jsou nějaké zvláštní místa. Každá ta loď je jiná trošku, jo? Ale ta místa tam jsou stejná. Je tam nějaká záď, je tam paluba, jsou tam kajuty, jídelna, tady je nějaké skladiště a příď. To jsou části, ty jsou od sebe oddělené, které vy budete plnit. Pak na té lodi máte nějaké myši, ty tam nechcete mít. Jsou tam takhle nějaké poklady v barvě těch koček, které pak budete sbírat. A to je vlastně všecko. Každý hráč dostane ještě takhle jednu bedínku, bednu na kočky, hned zjistíte, k čemu se bude hodit. Ano, tak jsem to prořekl, k lovení koček. A co tady ještě máme? Máme tady ten ostrov, tady je vlastně jenom ukázání pořadí hráčů, každý hráč má nějakou pořadí hráčů, každý hráč má zvolenou barvu, má jednu kočičku u sebe, jakože to je on, a jedna je tady na tom, na těch stopičkách, aby se poznalo, kdo hraje první, kdo hraje druhý. Hned řeknu, k čemu to je dobrý a jak se to určuje. No a pak tady jsou připravené měděné poklady. Ty jsou celkem jako bezcenný, ale pomáhají vám zaplnit místo na lodi. A pak tu jsou ošaksové. To jsou speciální kočky, které si občas můžete vzít a které vám můžou pomoct splnit nějaké úkoly. O co tady totiž jde? Já to řeknu rovnou. Ty kočky tady jsou několika druhů, několika rodin. Jsou tady v tom pytlíku obrovským, nějakým způsobem se s tou budou draftovat, ukážu. A vy se musíte snažit ty kočky, sem tam jsou tam i nějaký ty poklady, ty jsou zlatý, ty už nejsou měděný, zlatý poklady jsou dobrý. Naspat prostě na tu vaší loď, je to jako ten Tetris, takže máte Tetrisový dílky a vy se snažíte za prvý zaplácnout co nejvíc prostoru, ideálně zaplnit celý ty části lodi, záď, kajutu, palubu. A každá ty kočky, jako jak jsou barevný, tak to jako rodina koček. A vy potom za každou rodinu, kterou máte u sebe, rodiny aspoň 3 kusy kočky, tak na konci hry získáte body. Pokud máte rodinu o 3 kočkách, tak to za 8 bodů, pokud o 4 kočkách je to za 11, pokud o 10 kočkách je to za 40. To tam má takhle napsaný. Takže vy v průběhu hry takhle si ty kočky budete na tu loď prostě strká, budete se snažit, abyste šetřili místem. Musíte ji umístit, můžete tou kočkou různě točit, otáčet, ale když ji umístíte, tak už ji nemůžete přesouvat. Samozřejmě musíte plnit ty čtverečky. No a co jsem chtěl říct, je, že ty kočky ošaksové, ty když nějakou speciální způsobem získáte ošakse, tak vy ho můžete někam umístit a dát na něj jakoukoliv barvu kočičky. Jo, takže pokud chcete tam prostě dělat fialové kočičky, tak vezmete fialovou kočičku a v této chvíli ta kočička, ten ošak si je fialová. Což se hodí, protože vám dá hodně bodů, zalepí vám místo, který potřebujete a to chcete. Stejně je dobrý, pokud na konci hry nemáte vidět moc těch krys, takže ty se snažíte taky zalepovat těma dílkama. Takhle bych nemohl, protože ty
první dílech kočky, já teď kamkoliv, ostatní musí sousedit aspoň s jednou stranou. Takže byste takhle nějak se snažili ty kočky těma dílkama zalepit, aby nebyly vidět. No. A když se vám podaří mapu pokladů zalepit kočkou stejné barvy, prostě třeba takhle, tak si můžete vzít jeden dílek měděného pokladu a něco se s ním takhle ucpat. Ale jak se k těm kočkám dostanete? Ptáte se správně. Na začátku každého kola se z toho pytlíku vyndá nějaký počet koček. Když jsou dva hráči, jako mám tady já připraveno, tak na každou stranu toho ostrova přijdou 4 kočky. Kdybyste náhodou z toho pytlíku vytáhli zlato, tak to dáte sem po ten ostrov jako namítku a taháte dál, dokud prostě tam nejsou 4 kočky. Stejně tak dáte 4 kočky na druhou stranu, ono to kdyby dát po jednom, já to zase zrychluju, vidíte zlato. Takže prostě tady by byly 4 kočky, tak všichni si to umí představit. Tak, to je jako začátek kola. Další věc, co se udělá na začátku kola, tady jsou rybičky. Každý hráč dostane 20 rybiček. Tohle je jako, že to je jako 5 rybičkovej, takže dostane každý 4 třeba. Tak, tamhle něco dostane ten druhý hráč, na, spočítej si to. Tak a to je další věc, co se dělá na začátku kola. No a potom probíhá draft těch karet objevů. To jsou karty a tam je spoustu věcí. Jsou tam zelené karty, to jsou karty lovu. Tam jsou modré karty, to jsou karty úkolů, fialové univerzální karty. Zlatý, to jsou karty pokladů, hnědý jsou karty ošaxů. Takže každý hráč dostane 7 díl těch karet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vy se na ně podíváte. 2 z těch karet si necháte. Já si nechám tyhle, abych vám ukázal, jak to funguje. Jsou to na karty na prd, nevadí. A tyhle karty pošlete prostě dál kamarádovi. Nějaký kamarád vám dá svých 5 karet, vy se na ně zase podíváte, zase si z toho 2 karty vemete, zase pošlete dál. Jo, takže také to vydraftujete, až vám nakonec dá nějaký hráč jednu kartu, jich 7, tak zbyde 1. Tusáte na balíček a máte 7 karet. Tak, a teď si musíte vybrat, protože vy si můžete jen nechat karty, které můžete zaplatit pomocí koček. Tak, tady nahoře je cena. To stojí pomocí rybiček. Ta stojí jednu rybičku, to je 5 rybiček dohromady, to je za dvě rybičky. Takže nějaký ty karty si necháte, ty zaplatíte rybičkama a nějaký karty, které nechcete, tak prostě vemete a vyhodíte na nějaký odhazovací balíček. Takže vám zbydou nějaký karty. V první fázi jsou modré karty úkolů. Ty jsou buď to soukromí, anebo veřejný. Pokud je veřejná karta, tak ji zahrajete prostě nikam před všechny hráče a ta karta může říkat třeba na konci hry jeden bod za každou kartu osobního úkolu před vámi na stole. Takže chcete mít spoustu. Tohle je zvaná osobní úkol, ale to není veřejný. Já tady nemám žádný úkol veřejný v ruce. Ukážu nějaký veřejný úkol. Tady zvolte barvu. Vy tu kartu zahrajete, zvolíte barvu, třeba nevím, červenou. Každý hráč získá 3 body za každou osamělou kočku zvolené barvy na své lodi. Jo? Protože to je úkol pro všechny. Na konci hry všichni hráči to můžou jako zapsat jako za to dostat vítězný body. Osobní úkol vy si zahrajete před sebe jako na tajňačku. A ten může právě říkat, že dostanete bod za každou kartu osobního úkolu, která takhle je před váma. Ostatní hráči neví, co máte za osobní úkol. Tak. Všichni hráči zahrajou ty úkoly a pak se právě hraje ta část toho kola, která se jmenuje, ono to asi není lov, jo? Já vám totiž kecám, záchrana koček. Tady to je, koukejte, ta první část, rybaření, to jsou rybičky, průzkum ostrova, to jsou ty karty. Třetí část, úkoly, to jsme zahráli a pak je záchrana koček, jo? Tak, není to lovení koček, je to záchrana. Vy před sebe zahrajete tyhle ty karty. Nemusíte všechny, jaký si můžete nechat do příštího kola. Tak. A na těch kartách jsou ošatky a jsou tam boty. Všichni hráči to otočejí, ty karty, co chtějí mít. Počítaj si boty, to je 3 boty, 4 boty, 4 boty, to je 11 bot. No a pak podle toho, kolik má kdo bot, tak se tedy určí, kdo bude první hráč. Tak. A pak vy můžete prostě lovit kočky. Na ulovení kočky potřebujete košík. Jeden máte před sebou, ten je trvanlivý, tak ho můžete otočit a vzít si kočku. Pak buď to zleva nebo zprava. Vyberte zleva, tak to je za 3 rybičky, zprava to je za 5 rybiček, jednoduchý, beru kočku, platím 3 rybičky, zaplatil jsem 5, tak si vyberu zpátky a umisťuji nikam na loď, hraje další hráč, jo? Když na mě přijde zase další řada,
tak zase potřebuji ošatku, abych mohl zachránit kočičku. Takže tady mám na obrázku celý košík. Super. Hraju košík, získám nějakou další kočku, třeba tuto, beru tuto kočku, dám jí semhle, platím za ní 5 rybiček, jo? Jednoduchý, hrozně jednoduchý. Občas na těch zelených kartách není ten košík celý. Občas je na zelený kartě takhle rozbitý košík. Košíky potřebujete dva dát dohromady, abyste do toho mohli zachránit kočku, jo? Takže to jsou ty zelené karty, no. To prostě proběhne, dokud všichni chtějí, dokud všichni nepasujou. A pak se hrajou ty karty pokladů nebo ošaxů. To jsou ty karty zlatý. Ty můžete zahrát, vzít nějaký poklady. Takže zahraju kartu, vemte si dva poklady. A dva zlatý poklady. Ty se na konci hry taky počítají za nějaký body, jo. Ty jsou lepší než ty měděný, tak jsou dva poklady. Když zahraju kartu ošaxe, tak to řekne, tady nikde bude. Prostě vem si kočku ošaxe. Tak, a pak to jsou ty karty univerzální. Univerzální karty. Vemte si dvě rybičky za každého ošaxe na lodi. To jsou prostě takové události. Nebo tam je, dober si dvě karty. To hrajete kdykoliv. Odhoďte dvě libovolné poklady, dva poklady ze své lodi a vemte si novou trvanlivou trhuličku na kočku. Jo? Takže to máte takovýhle jako věci, co vám pomáhají dlouhodobě. Jsou takové události jednorázové. Ty můžete splnit kdykoliv. Tak, na konci kola se pohne tady. Ten váš, nebo jak se jmenuje, kočky, co nikdo nechtěl, tak se zahodějí, dají se tam nový, to se opakuje až do konci hry, tak pak se řekne stop a spočítají se body. Na to doporučuji použít přiložený bloček, který vystačí na pár her Ostrova koček a tam si zapsat, kolik kdo máte bodů, protože těch bodů tady je hodně, hodně způsobů, jak je získat, tak je to nejlepší takhle, takže nejdřív se počítají modrý prs, koš, kráby, to jsou modrý kočky, takže kolik máte rodin modrých koček na lodi, jak jsou velký, kolik máte prostě bodů za modrý kočky, pak zelený kočky, oranžový kočky, fialový kočky, červený kočky. Tak, potom zlaté poklady, za každý zlatý poklad dostanete 3 body, super. Osobní úkoly, to jsou tlety, si otočíte a spočítáte si, kolik jste za ně dostali bodů. Pak tam jsou veřejné úkoly, to si počítáte, kolik je tady bodů za ty veřejné úkoly, jednoduchý krysy. Za každou krysu, co je vidět, tak si odečtete jeden bod. Nezaplněná sekce, no, to je ono. Pokud tu nějakou sekci, záď, jídelnu, kajutu 1, kajutu 2, palubu, skladiště nebo příď, nemáte celou zaplněnou prostě ničím, jako měděným pokladem, zlatým pokladem, kočkou, tak za každou neplněnou sekci lodí máte minus 5 bodů. No pak to posečítáte a máte prostě, kolik jste získali bodů. No a to je vlastně všecko, to je hra, kurník, co to je, kočky, to je hra Ostrov koček, no. Tady to je ještě z úlohama, koukejte, to je skvělý, morální podpora. Máte-li po ruce kočku domácí, umístěte ji na dobu hraní sem. No já mám plyšovou, ale mám dvě, tak, Ostrov koček. Tahle hra je tak hrozně moc kočičí. Víte, jsou lidi, co jsou kočičí, a pak jsou lidi, co jsou psí. Víte, co jsem já? Já nejsem ani kočičí, ani psí. Ale máme psa, takže asi jsem psí. To nevadí, ale byla jsem kočičí, kočky jsou zvláštní stvoření. A co se mi na to té hře hrozně líbí? Však se na to podívejte. Tady ta kočka spí, tahle kočka spí, ta si hraje s nějakou fialovou škeblí, tahle kočka leží na zádech, tahle kočka spí. Všechny ty kočky spí, sem tam si nějaká kočka líže kulky. To je prostě... A tady, tady, koukejte, tady je kočka, co si líže, no něco si líže, no nebudeme řešit co, ale prostě mě to baví, jako jo. Baví mě to, baví mě i tady ty dřevěný míplí kočky, ty jsou taky skvělý. Takže zpracováním, jako pokud jste kočičí, máte rádi kočky, tak tohle je jako fakt super hra, která se bude vyjímat vedle kočičího klubu, který taky je od Mindoku. Já nevím, co mají v Mindoku s těma kočkama, ale to nevadí, protože kočky máme rádi, kočky jsou úžasná stvoření a hry s kočkama jsou nějakým záhadným způsobem dobrý, aspoň ty, co máme v češtině. Tady se mi líbí, že to hezky kombinuje prvky nějakého toho draftu těch koček, draftu těch karet, to je super. Líbí se mi, že tady funguje to skládání těch dílků na tu loď. Ty dílky těch koček jsou takový, že
Bál jsem se, že to bude oprus, že to bude složitý zalepit ty mezery, ale k tomu jsou tady právě ty poklady, jako ty poklady, kde ty jsou takový ty dílky, jako jednodílek, dvoudílek, trojdílek, tady čtyřdílek, tady něco za roh. Takže tam prostě skládáte ty kočky, ty díry slepíte právě těma pokladama, což je super, pomůže ten ošák občas, záleží na úkolech, jaký máte úkoly, to vám tak hrozně zadá směr, jakým se máte pohybovat, mít prostě jenom tři rodiny koček třeba, nebo tři typy koček, nebo mít kočky jenom po okraji, nebo po okraji, že pokud máte celý ten okraj zaplněný, tak máte spoustu bodů, tak vás to jako vede, tak ta hra je trochu jiná a mám pocit, že máte vždycky co dělat a není to takový, že byste nějak jako nevěděli, nebo tam ty kočky dávali jako jen tak a nezajímalo vás to. Takže to je super. Moc se mi líbí, že tady tenhle ten vaší černokněžník, nebo jak se jmenuje, já to zase přečtu v těch pravidlech, to je tak, Veta Černoruký, že vlastně je to jenom takový odpočet kol, to je takový časovač. On ty kočky nemorduje, on těm kočkám vlastně nic nedělá, jenom tady prostě odpočítává, tady konec, vy to spočítáte a funguje to. Je to hotový, nikdo se nemorduje, což je dobrý. Kočkám se tady v té hře neubližuje. A to ani plyšovým. Takže tak, toto je za mě o hře Ostrov koček. Těším se na další kočičí hry, ať už od Bindoku nebo od kohokoliv jiného, protože až se mě doptá, jaké jsou moje nejoblíbenější hry, tak jsou to hry s kočičkama. A v angličtině na tuto otázku nebudu odpovídat. Tak, mějte se krásně, užijte si krásný dny, plný optimismu a naděje. A já se těším zase někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.